Čau všichni, mé jméno je Adam, Martin je na dovolený, Kika má hodně práce, tak vás dnešním sneakerstárem provedu já a koukneme se tady na ty Nike Air Max Zero, které vypadají takhle, tak jdem na to. První se koukneme na colorway, který jsem dal sedmičku, je to vlastně all white teniska a má jenom na jazyku růžový nápis Zero a potom tady máte na podrážce, vlastně na patě, taky barvičky, který procházejí i do bubliny a i do vložky. Celobílý tenisky jsou na léto úplně super, nicméně už je to dost dvohraný, tak se Nike snažilo přijít s něčím novým, dalo tam pár barev, takže proto 7. Není to nic novýho, ale na druhou stranu je to super do léta. Materiálu jsem dal 8 bodů, protože většina té tenisky je vlastně z meše, což je taková prodyšná síťovina, která je úplně super na léto. Potom tady jsou prvky hyperfuse, který zase tu tenisku dělá takovou stabilní, že není jenom z té síťoviny a prostě něco vydrží. A celkově to krásně drží pohromadě, noha se vám v tom nebude potit a takhle na léto je to úplně skvělý, takže 8 bodů. Komfort jsem ohodnotil číslem 7, vlastně jsou to Air Maxy, takže vzduchová bublina je dost pohodlná věc. Tyhle měly být ještě před původníma jedničkama, které vyšly v roce 87, nakonec toho nějak sešlo, vyšly až později, teďka to bylo nějak rok 2014-15, myslím. Nicméně dneska už jsou nějaké technologie, které jsou mnohem pohodlnější, takže to není nic novýho, proto 7 bodů. Cena vyšla ze všeho nejhůř, dal jsem jí pouze 5 bodů a je to tím, že tyhle tenisky stojí 4 500, což je dost i na Air Maxy. Nicméně je to daný taky tím, že tyhle Zera moc často nevycházejí, takže by se dalo říct, že je to dost sběratelský kousek a je na vás asi, jestli jste ochotní dát takovouhle částku za tyhle boty. Celkově nám teda vyšlo cca 7 bodů, což je takový neutrální číslo a mě osobně dost překvapilo, že se tyhle tenisky vůbec jako nevyprodaly, když jsme je hodili online, protože všude po světě jsou docela vyprodaný. Je to dost sběratelský kousek, jak už jsem řekl, který má nějaký příběh, nejsou to obyčejný Air Maxy, prostě za pár šupů. Ale to je dobře pro vás, protože jsou stále dostupný u nás na stránkách a můžete si je dopřát i vy. Příště tady bude Kika nebo Martin, uvidíme, kdo přijde a mějte se, čau.